Yellow Wolf, letos na kempu. Ročník obřího mejdanu jménem Hip Hop Camp se uskuteční v Hradci Králové 20. až 22. 8. Live vystoupí Ghostface Killa, Raekwon, Mobb Deep, Yella Wolf, Joey Badass, Prime, Red King, Evidence, Dope DOD, Gangstar Foundation, Mike Spirit, Big Boss Showcase, Smack, Ty Někdy Label, Separ a spoustu dalších. Tak se tam vidíme, OK?